Mně to nepůjde, A pořádně to nastaví. Mám říct. Čau, jaký krásky. Čau, ty krásky. Dělej sami, mně to nepůjde. Ty vole, mně to taky nejde. Nesuď starý tvoj. Sáro, už tě to ubíhá. Táčíš to? Kdo budou? Počkej, můžu? Starý, takhle si to vůbec neužiješ. Co mám ještě říct? Já se zkusím zasmát. To nejde. A co ještě do sebe? A nebo to jenom... No normálně takhle mluvím. Hej, já už si to Natáčíš to? Ty už natáčíš? Natáčím. Tak dělej už. Mně to nepůjde. Ty vole, děj, nebo takový balonek vemu já. A jak to děláš na Tak koukej, ale musím dát. A co mám říct to? Normálně to do sebe takhle natáhneš a potom mluvíš. Sáro, dělej. Počkej, já to nevím. Jako já už mám po balonku, takže dělej jako. Po balonku, takže mluvíš umí. Jo, je to dělej. Sáro, tak dělej. Pojďme to na to zkusit. No nic není, já nevím, čeho se furt bojíte. Já to bez sobě svítím. Tady takhle. To už mám málo. Ty tak dělejte to písmení, jako to jako já. Dělej. Papa. Ale to je dobrý. Dělej, řekni ještě něco. Řekni ještě něco. Mně to nejde. Mně to taky nemluví. Ajo. Slyšíte, že by mi to mluvila? Mně to vůbec nejde. Jak to mluví? Dělej, mně se to líbí. Dělej, jak to nejde na 10 minut. Já to musím klidně, už mně to vůbec nejde. Jako. Já mluvím jak to lidé. Já mluvím jak tady pes. Ty to taky soukáš do sebe. Mně to vůbec nejde teda. Ahoj. Já podle tebe vůbec nemluvím. Ahoj. Dej mi toho, dám si tenhle. Ať je to stejný. Já už tam ani nemám. No, můžu vystoupit. Ahoj. Mně to nemluví. To můžu vystoupit. Můžu vystoupnout. Tak. Prej. Dělej. Já jsem moc. Andy je mlad. Tady máš tady ten balónek. Dělej. Dokud mám tu nahrávku. No dělej. Tady. To vůbec nejde. Mně to taky nejde. To je něco vymyslet. No. To je tvůj balón. Chceš ty nůžky? Sáry, dělej. A jak to děláš? Sáry, dělej, to bys Sáry, dělej. To je mocný. Dej mi. Musíš dělat úplně strašně, ty vždycky, když uděláš málo. Já vím, strašně to mám. Pojď si za to v tom krku. Dělej. Já nevím, co mám říct.
dělej, protože je to furt... Nazdar. To je úžasný. Mluv, dělej. Nazdar. Pojď, na mě. Čau. Taky řekni něco si donesu nějak. Nazdar. Já už nevím, co mám říkat. Řekni ahoj, Peťulko. Ahoj, Peťulko. Co děláš? Tak to je krutý, jako dámy a pánové. Jak je něco pod pokličkou, na ČT1. Tak jo, jdeme tam Dělej, protože mě se to za chvíli to. Tak a je po balónku. Tak teď vy dělej. Tak a už taky skoro nic nemám. No mě to nebylo vidět na začátku. Mě to vůbec nejde. Počkej, možná fakt